Vítám vás, naši malé designovce. Právě se nacházíme na Praze 4, v bytě 1KK o rozloze 24 metrů čtverečních. Byt byl navržen tak, aby byl maximálně využitý každý jeho prostor. Startovací bydlení, hnízdečko lásky, anebo třeba i investiční příležitost. Tyto tři varianty nemovitost nabízí. Pojďte se podívat na prohlídku, budu se na vás těšit.